Tak jo, tak tohle natáčej. Já jsem tady teď. Jo, ahoj. Já jsem teďkom tady. A já se pokusím dostat tam. Proti sluníčku, no. Natáčím. A takže uvidíme. Ne, máme. 12.57. Za 2 minuty odcházím a za hodinu ve 2 bych tam mohl být. Ve 2. Mohl. Taky nemusí být, pravda. Spíš ve 3. Otázka, jestli se to vyplatí. No ale vyplatí, protože sluníčko bude tam 5 hodin, bude to dobrý. 6 hodin, OK. Takže 8, takže jdu, no a já ti ukážu kam. Jo, se podívej, kam já půjdu. Vidíš to, jo? Ptám, jak je ten les. Louka, nebo co to je. Je to přiblížení. Máme nějaký barák. Jo, jsem barák. No, takže tam někam, jo? Bys věděl, kam jdu. Jo? Tak jo. Tak, zatím. Vím, že jsem rozsuchanej, ale okej. Okay.